Kapitánův deník. Vězné datum 50281.28. Masaryk kotví u Betazedu, kde jsme dostali za úkol provést pravidelnou inspekci místního vládního úřadu. Předběžné závěry přišla na palubu jménem vlády přijmout Chandra Xerx, dcera třetího rodu Betazedu. Sám jsem se situací na Betazedu více než spokojený, což se ovšem nedá říct o názoru mého prvního důstojníka. A planetární obranná síť je v naprosto neadekvátním stavu. Její poslední modernizace proběhla před více než 50 lety. Navíc vám důstojník flotily na velvyslanectví podle záznamů opakovaně předkládal žádosti o přidělení pozemní ozbrojené jednotky pro zvýšení obrany schopnosti planety. Jeho doporučení jste ale nikdy nepředali dál. Ale my nepovažujeme za nutné. Sečteno a podtrženo, obrana Betazedu je naprosto katastrofální a tento faktor byl vaší vládou dlouhodobě zanedbáván. Což je o to vážnější, že je flotila ve válečném stavu s Dominionem. Komandére, Betazed je mírumilovná planeta zakládající si na své kultuře, umění a víře ve společné porozumění. Nemáme potřebu mít armádu a kromě toho nejsme s Dominionem v žádném sporu. Má pravdu Laverno. Navíc Betazed není blízko žádné z hlavních hvězdných tras. Snaha o jeho dobytí by tak vzhledem k nulové strategické hodnotě byla naprosto scestná. I kdyby, kapitáne, tak tady jde přece o princip. Všichni musí být připraveni. No představme si na chvíli, že se flotila Dominionu dostane skutečně až k Betazedu. Už vidím vůdkyni zakladatelů, jak si řekne. Stop! Tohle je Betazed, s ním přece v žádném sporu nejsme. Vpravo v bok, džemhadaři, letíme dobít třeba Rajzu. Žertování není nutné, komandére. Jak jste se mohla vy i kapitán přesvědčit, ve všem ostatním je naše společnost vysoko nad průměrem. Máme nejnižší nemocnost, jednu z nejvyšších průměrných délek života, ekonomika nám funguje a to i přesto, že jsme provedli transformaci z tržního na centrální plánování podle směrnic federace. A máme nejnižší počet sociálních pracovníků. A to má být jako přínos? Jistě, madam. Standardní rovnice. Počet sociálních případů roste tak, aby zaměstnal počet pracovníků na jejich řešení přidělených. Každopádně vám pro tuto chvíli děkujeme, Chandro. Závěrečnou zprávu připravíme do 2 dnů. Díky, kapitáne. Zatím nashledanou. To jste tomu dala. Pane? Vždyť to není hlášení, to je hotová poprava. Jestli takovouhle zprávu odevzdáme na velitelství, Chandra Xerx i celá jí vláda to můžou zabalit. A přitom jsou jedni z nejlepších ve federaci. Potřebujeme takové, jako jsou oni. Vždyť jsou to přátelé. Ale nejsou to přátelé dobré obrany, pane. Je mi líto, ale je mojí povinností v rámci inspekce planet dohlížet na právě takovéhle věci. Je to vaše poslední slovo? Ano, mé hlášení je konečné. A navíc je podpořené celou kupou materiálů, které se k inspekčním zprávám tak jako tak přikládají. Takže i kdybych je vynachválila třeba do nebes, což neudělám, tak ta čísla hovoří sama za sebe. Planeta je naprosto nepřipravená. To hlášení můžeme odeslat klidně hned. Počkejme ještě. Řekl jsem Chandře, že připravíme finální verzi za 2 dny. Budu mít alespoň dost času uspořádat nějakou chlastací, nějakou akci na ambasádě a připravit členy vlády na to, co přijde. Zmírnit rány. No, když myslíte, kapitáne, teď mě omluvte. To je nadělení. Sice má s tou obranou pravdu, ale federace přeci není jen o vojenském paktu a o flotile. Jak budu vypadat, když odešlu kritické hlášení o jedné z nejlepších vlád, co jí ve federaci máme? Nebo by tomu šlo nějak zabránit? Mendo, ne?
Mluvím sám ze sebou? Promiňte, kapitáne, já myslel, že to byly jen řečnické otázky. Pokud chcete znát můj názor, klidně můžete poslat kladné hlášení. Je zcela na vás, jak celková zpráva vyzní. Jste přece kapitán. Ale část komandéra Laverny nemohu ani změnit, ani vypustit. O to ne, ale v podstatě to je jen technická zpráva. Celkové zhodnocení kapitána má mnohem větší váhu. Nemohu napsat celkové znění naprosto v rozporu s názorem prvního důstojníka, který bude navíc podložen fakty. Co všechna ta hlášení o nekompetenci obrany? Ledaže... Pane? První důstojník odevzdá svou část zprávy, ale finální revize, včetně přiložení podkladů a následné odeslání, dělá kapitán. Je to tak? No to ano. Ale mám nápad. Požádejte komandéra Lavernu, ať připraví finální verzi svého hlášení dnes do 16:00. Pak mi připravíte zprávu o přiložených dokumentech v následujícím znění. Deník prvního důstojníka. Naše práce na Betazedu je téměř u konce. Kapitán je vůči mým závěrům skeptický, ale planetární obranu nelze v těchto časech brát na lehkou váhu. Dodatek. Vlády Chandry Xerx je mi líto, ale na následky měli myslet dřív. Konec záznamu. Co pak, poručíku? Kapitán už svoji zprávu dokončil? Ano, madam. Výborně, tak moje už je taky hotová, za chvíli mu ji předám. Ale mezi námi, nemyslete si, že ráda hážu špínu na dobré lidi, ale to víte, otázka bezpečnosti. Bonzovat se nemá, ale hlásit se to musí. Poněkud neotesané, ale přesné. Víte, až Rada Federace a velení flotily uvidí černé na bílém, co se tady děje, tak se postarají o nápravu. Je to pro dobro Betazedu, věřte mi. Jak říkáte, madam? Až jestli to Rada uvidí. Moment, neříkala jsem až jestli to uvidí, říkala jsem až to uvidí. Snažíte se mi tady něco naznačit, Mendone? Smím vám položit hypotetickou otázku stran předávání informací ve struktuře velení? No, to je vždycky dobrý nápad. Dejme tomu, že se hypotetický kapitán při odevzdávání údajné zprávy o členské planetě Federace rozhodne demokraticky nezveřejnit určitá technická hlášení, například o stavu obrany, aby nasměroval čtenáře k určitému názoru. Ten hajzl. Promiňte, madam, ale nevím, o kom mluvíte. O nikom samozřejmě. Omlouvám se, pokračujte s tou otázkou. Kdyby se hypotetický asistent tohoto kapitána ve vší důvěrnosti dozvěděl o tomto rozhodnutí, měl by o něm informovat spoluautora této zprávy, hypotetického prvního důstojníka? No ovšem, že ne, pokud to bylo řečeno ve vší důvěrnosti. Nezapomínejte na úřední tajemství, Mendone. Myslel jsem si to, madam. Děkuji za osvěžení paměti. Nemáte zač to, já děkuji vám, moc jste mi pomohl. Pokud vím, nic jsem vám neřekl. Samozřejmě, to by totiž bylo krajně nevhodné. Teď, když mě omluvíte, musím si promluvit s kapitánem. Máte můstek. Jedna, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. A svoji závěrečnou zprávu se všemi podklady, co k ní patří, odešlu sama, protokol, neprotokol. A teď, když mě omluvíte, mám ještě práci ve strojovně. Připomeňte mi, že proti komandéru Laverně nikdy nemám hrát poker. Ano, pane. Mendone? Pojďte sem. Poručíku, jak se komandér Laverna dozvěděla o mém plánu
vypustit ze závěrečné zprávy všechna hlášení o obraně. Komandér je žena a ženy, pokud ví, mají schopnost vyhledávat informace. Poručíku, važte své argumenty. Komandér je především důstojníkem hvězdné flotily a není proto důležité, co má mezi nohama. Jasné? A mám jí to říct já nebo vy? Promiňte. Odbíháte od tématu. Jak se Laverna dozvěděla o mém plánu? Musíte pochopit, že všechno, co řeknete vy mně, nebo já vám, je v rámci služebního postupu důvěrné. A stejně tak vše, co si řeknete vy a komandér Laverna, je důvěrné. No a? V rámci této důvěry doufám, že i vy máte důvěru v to, že rozhovory mezi mnou a komandérem Lavernou jsou ve vší důvěrnosti naprosto důvěrné. Díky tomu je vše, co je řečeno mezi mnou a vámi a jí a mnou, ve vší důvěrnosti nadále důvěrné a atmosféra mezi členy velení se těší vzájemné důvěře. Kapitáne, volá admirál Nečajová z velení flotily. Někdy se k tomu vrátíme, poručíku. Spojte nás. Zdravím, kapitáne. Admirále Nečájevová, čemu vděčím za to potěšení. Jak pokračuje vaše inspekce na Betazedu? Jsme téměř hotovi. Závěrečnou zprávu pošlu během několika dnů. Výborně. Kde je komandér Laverna? Má nějakou práci ve strojovně. Proč se ptáte, madam? Je mou povinností vás informovat, že byla obviněna ze spolupráce s hnutím makistů. Máte rozkaz komandéra zadržet a runboutem ji v doprovodu bezpečnosti poslat na velitelství, kde půjde před vyšetřovací komisi. Ale admirále, komandér, že by... Bohužel, Alekosi, je to tak. Posílám vám podrobnosti po důvěrném kanále. A kapitáne, držte to pod pokličkou. Nepotřebujeme tento druh publicity na Betazedu ani jinde. Vzhledem k situaci se s vámi ještě později spojím ohledně vašeho nového prvního důstojníka. Je pochopitelné, že za Lavernu budete potřebovat náhradu. Jestli bude dočasná nebo trvalá, uvidíme až podle výsledku šetření. Ale situace je opravdu vážná. Už bych s ní nepočítala. Chápu. Je mi líto, že jsem vám musela oznámit právě tohle. Šťastnou plavbu. Velitelství, konec. To nám ještě scházelo. Poručíku, zajděte za Lavernou, ať za mnou přijde do pracovny. A nechte si pro sebe, co jste slyšel. Ano, pane. To platí i pro vás. Ano, pane. Spolupráce s makisty, velezrada. Kapitáne, to je přece směšné, k něčemu takovému bych se nikdy nepropůjčila. Není to nějaký žert, nebo? Žádný žert. Mám tady podklady přímo od admirála Nečájevové. Ale jak na něco takového vůbec přišla? Nebudu chodit kolem horké kaše. Znáte Thomase Rikera? Ano, já znám ho. Thomas Riker, duplikát komandéra Williama Rikera. V nedávné době dezertoval ze služby, přidal se k makistům a pokusil se ukrást USS Defiant. Byl za to uvězněn v kardasijském pracovním táboře. Jeho posádka byla vydána federaci. Během následných výslechů těchto renegátů padlo i vaše jméno. Ale kapitáne, to je celé nedorozumění. Ano, znala jsem se s Tomem Rikerem, ale nevěděla jsem nic o jeho nezákonných aktivitách. Můj vztah s ním byl osobní. Myslím, že chápu. Intimní? Ano. Omlouvám se, komandére. Musel jsem se zeptat. Takže váš vztah s ním a jeho přáteli byl čistě na osobní bázi? Přesně tak. Ano, randila jsem s Tomem Rikerem a bylo to krásné, byl milý a pozorný, ale pak jsme se rozešli a on šel svou cestou a já zase svou. A jestli byl už v době našeho vztahu v kontaktu s makisty, tak jsem to netušila, to mi musíte věřit, pane. Já vám věřím, Laverno. Děkuju. Na neštěstí moje důvěra nestačí. Poletíte na velitelství a půjdete před vyšetřovací komisi. Nemusíte se obávat. Komise je v takovýchto případech složena z trénovaných telepatů. Jste-li bez viny, očistí vás. Ale vyšetřování potrvá. Co moje místo tady? Nenahradí mě? Obávám se, že ano. Nemohu být bez prvního důstojníka. Ne teď, ani na chvíli. Rozumím, ale vím, jak to chodí.
Až se mnou vyšetřovací komise skončí, tak je možné, že už se sem nevrátím. Přeloží mě jinam. Věci se dějí tak rychle. To ano. Pane, přes všechny naše neschody, já jsem tady ráda a nechci skončit na nějaké zastrčené základně nebo nákladní lodi a vy víte, že se to může stát. Přece jsem nic neudělala. Nedalo by se s tím něco dělat? Možná, že dalo. Ano, dalo. Jsme přeci na orbitě Betazedu, planetě nejlepších telepatů ve Federaci. Čirou náhodou zrovna Chandra Xerx má aprobaci jako školený telepat flotily. Mohla by vás proskenovat a podat admirálu Nečájevové svědectví o vaší nevině. A myslíte, že by to pro mě udělala? Po tom, co ji chci potopit i s její vládou v té zprávě? Ta nešťastná zpráva. Ale ještě jsme ji neodeslali. Myslím, že kdyby její vyznění bylo, řekněme, mírnější, dokázal bych Chandru přesvědčit k té malé službičce pro vás. Už to chápu. Takže já mám přivřít obě oči, abych byla očištěna. To mi připadá trochu jako vydírání, pane. Buďte rozumná. Betazed bude žít i bez flotilních přehlídek a vojenského vybavení v pohodě dál. Vaše kariéra a blaho celé planety výměnou za vaše vojenské svědomí. Myslím, že je to dobrý obchod. Vesmír pomáhá tomu, kdo si pomůže sám. No tak tedy dobrá. Ale říkám vám to pořád, kapitáne. Jste cynik a jednou špatně skončíte. To všichni, Laverno. Takže její jediné spojení s Tomem Rikerem bylo na úrovni... Myslím, že moderní výraz pro to je horizontální jogging, admirále, ano. Kdo by to byl řekl? Workoholik jako vy, Laverno? Potvrzuje to všeobecnou teorii, že lidé aktivní a důkladní v jedné oblasti jsou stejně jednokolejně zaměření i ve zcela odlišné. Nic víc v tom tedy nebylo. Můžete mi věřit. Komandérův zájem o muže je zdravě živočišný. Jediné, co by si pamatovala, pokud by randila, řekněme, s kancléřem Gavronem, by bylo, že jeho knír šimral. Velmi barvitě řečeno, paní Xerx. Děkuji vám za váš čas i svědectví. Komandére Laverno, ve světle těchto informací vám mohu s klidným svědomím oznámit, že vyšetřování vaší osoby bylo zcela zastaveno. Přeji vám i Masaryku šťastnou plavbu. Kapitáne, s Bohem. Nečájevová, konec. To bylo důkladné. Omlouvám se za ten vpád do soukromí, ale musela jsem. Chápu a děkuji vám. Díky tomu jsem nemusela před vyšetřovací komisi, kde by se to propíralo tak jako tak. I já vám děkuji, Chandro. A nyní nás prosím omluvte. Zajisté, kapitáne. Naschledanou. Podporučíku Morávku, dostavte se na můstek. Máte velení. Ano, pane. No, tak to bychom měli. Zbývá ta zpráva. Půjdeme to do pracovny dotáhnout? Ano, pane. Tak, to bychom měli. Můžeme tu zprávu odeslat. Ano, pane. Jen, můžu ještě jeden dotaz? Svůj náhled jsem upravila, ale jak vysvětlíte chybějící hlášení o stavu obrany? Čísla se přece oklamat nedají a z nich jasně vyplývá, že planeta je naprosto nepřipravená, ať vy nebo já tvrdíme, co chceme. Čtěte a učte se. V příloze zprávy najdete všechna technická hlášení o stavech s výjimkou těch, které jsou součástí dosud aktivních tajných spisů, zpráv, které by mohly vést k dezinterpretaci nebo urážkám na cti, dokumentů, které byly ztraceny při stěhování ambasády
A hlášení ztracených při živelné kalamitě roku... Ten rok byla na Betazedu nějaká obzvláště krutá zima? Ne, báječná zima. Spousta kompromitujících materiálů zmizela. To je ale pěkně obsáhlý seznam. Kolik dokumentů jim tam tak zbyde k nahlédnutí? Asi 50? Tak 20? 10? 5? Jeden? Žádný? Tak, komandére.